Dámy a pánové, přichází Miloš Knor. Hezký dobrý den, já jsem dostal speciální mikrofon. Hezký dobrý den. Ahoj. Dobrý den, dámy a pánové. Děkuju, že jste na mě zase přišli. Plné náměstí, jenom kvůli mě. Tady vidím přední faninky, za nima zadní faninky. Tady to je fanánek. Že jo? Že jo, je to fanánek. Hezký dobrý den i vám tamhle dozadu, do stínu. To jsou ti, kteří nevydrží parné slunce. Vám ostatním tamhle pán už si utírá pot, nebojte se, nebude to dlouhý, nebojte se. Vám tedy klobouk dolů, kteří vydržíte na sluníčku. Dámy a pánové, já vás strašně rád vidím, já jsem měl pocit, nabyl jsem dojmu, že už nikdy neuvidím živý diváky. Dokonce jsem propadal takové skepsy, že jsem si řekl, že vlastně tak nějak mi pomalu došlo, že už nebudu mít možnost nikdy vystupovat pro lidi. A rozhodl jsem se ze zoufalství kandidovat na prezidenta, protože jsem si řekl, že budu aspoň vystupovat v těch parlamentech, na vládě budu mluvit třeba, nebo na zasedání NATO, na to se těším třeba, jo. Takže nebojte se, ale dnes to nebude žádná prezidentská kampaň, dnes spíš něco vytáhnu z naší domácnosti. Hele, odešla nám myčka. Ona už teda byla na odchodu několikrát. Ale protože jsem manuálně i retoricky zdatnej, tak se mi podařilo jí několikrát přemluvit, aby zůstala. Ale teď po čtvrtý už to nešlo, jo? Myčka kaput. Museli jsme pro novou. Došli jsme do toho obchodu, kde prodávají tyhle ty domácí spotřebiče. A musím říct, že mě tam velice příjemně překvapil tak elegantně oblečený prodavač s takovým sofistikovaným výrazem ve tváři. A hned nám začal představovat ty myčky a si vybral na první poslech tu nejlevnější. To smějete, jak byste zásadně kupovali to nejdražší. Jo. Vysvětlím vám rozdíl mezi tou nejlevnější a nejdražší myčkou od této firmy. Ta nejlevnější, která u téhle firmy stojí 18 tisíc, rozdíl mezi tou nejlevnější za 18 tisíc a tou nejdražší, která stojí 80, samozřejmě prokoukla jste mě, kecám, nestojí 80, stojí 79 990, ale já mám takový zvyk, jak někde platím 80 litrů, tak už mi na 10 koruně nesejde. Takže rozdíl v tom není, jak to myje. Myje to pořád stejně. Ale ta drahá má vychytávky. Říkal mi ten prodavač, pane Knor, představte si, tahle drahá myčka, když domyje, tak se pootevře. No tak já chápu, že v rodinách, kde mají nějaký handicap s otevíráním myčky, to může být velký pomocník, že jo? Ale já bych čekal, že za 80 klacků se naskládá, vyskládá, jo? Nebo že předvede nějakou vlastní invenci. Ne, pootevře se. On říkal, pane Knore, tahle drahá myčka je vevnitř čtyřikrát víc nasvícená než ta laciná. Mě to skýtá taky neuvěřitelné možnosti. Stačí mi jenom trošku fantazie, že jo? Naplníte tuhle tu myčku, zabouchnete, zapnete a teď si můžete představovat, co se tam odehrává. Jo? Laserová show tam blikají, stroboskopy ze všech stran, že jo? Mlha, uprostřed se točí taková ta koule s tímhle zrcátkama. No prostě party v myčce. On mi povídal ještě, říkal, pane Knor, tahle drahá myčka, jen uvažte, má optický senzor, který ve 4K rozlišení neustále čekuje tu používanou vodu a podle stupně zašpinění potom volí optimální mycí program. A pak tomu člověku přeskočilo a z ničeho nic mi povídá, pane Knore, když už vás tady mám v mém obchodě, přemýšlel byste vůbec někdy o chytré domácnosti? To byla fatální chyba toho prodejce, protože on se ptal mě, ale díval se u toho na manželku, jo. Teď my jsme samozřejmě emancipovaná domácnost, to znamená, já dělám ty domácí práce a manželka navenek cítí zodpovědnost za to, že to bude hotový. Navíc je jediná, kdo u nás doma boxuje. Jo, frajer měl štěstí, že se jí zrovna nesplašily kladiva a spokojila se jenom s tím, že zabouchla tak razantně mrazák, že ze zadu vypadly dvoje hranolky. A frajer poznal, že to jako přeťáp a začal bych řekl, až bych řekl, trošku nám lez jako do zadku, jo. Jo, pane Knore, speciální akce, jenom pro vás, dnes, pokud vy dnes objednáte kompletní chytrou domácnost, pojďte se podívat, jen pro vás, dostanete k tomu tento chytrý kávovar zdarma. Ten kávovar má Wi-Fi, je připojen na síť a vy s ním můžete komunikovat pomocí aplikace nebo pomocí SMS. Ten kávovar, pane Knor, je tak dokonalý, že vám uvaří kávu, i když nejste doma.
Já jsem říkal, jak to chápu, že to dáváte zadarmo, takovej sráčnek. Kdo si koupí kávovar, který ti vaří kávu vždycky, když nejseš doma, že jo? Komu to chtějí prodat? Představ si, že Tomáš, přijdeš domů a tam kávovar, úplně zabejčený, jo? Nesvítí nic, nic z něj nevymáčkneš. Odcházíš, zamykáš za sebou dveře a s posledním západem už to tam sere. Café latte, mocaccino, ristretto, macchiato, cappuccino. Přijdeš domů a... Představ si, že máš doma tenhle kávovar. Přijďte k nám na kávu, my tam teda nebudem, ale kávovar vám uvaří. A on mi říká, vy si z toho děláte legraci, pane Knoj. Já jsem říkal, já? Vy prodáváte kávovar, který vaří kávu, když lidi nejsou doma. Já si z toho legraci nedělám. On říká, pojďte se podívat například tady. Chytrá lednička. Chytrá lednička vás upozorní, pokud něco zapomenete koupit. A já jsem říkal, to mě upozorní ta blbá, že jo, otevřu a není to tam. Takže ta chytrá tam má ještě asi displej a vysměje se ti, jo, zapomněl, jo, smajlík velký, jo, nebudeš to mít, jo. Mě pak potom taky zajímá, co budou dělat manželky, když se nám budou smát ty přístroje, jo. Ale to už je zase jiná věc, jo. A teď on mi povídal zase, pane Knoj, vy si z toho děláte legraci. Já jsem říkal, já pořád vám připomínám, že vy prodáváte kávovar, který vaří kávu, když lidi nejsou doma. On povídal, vy zapomínáte na tu nejdůležitější věc. Všechny ty přístroje té chytré domácnosti, všechny mají Wi-Fi, všechny jsou připojeny na síť a vy můžete všechny ovládat pomocí aplikace nebo pomocí SMS, ale to není všechno. Ty přístroje, pane Knoj, mohou komunikovat i mezi sebou. Od té doby mi to vrtná hlavou, jak spolu komunikují ty domácí přístroje. Jo? To je asi nějaký přístrojový chat. Jo, jako znáte ten lidský chat, tak tohle je nějaký přístrojový, kde do toho píšou jenom ty přístroje. Je tam chytrá lednička, třeba napíše bacha, bacha, budou vařit. Právě ze mě vytáhli rajčata a česnek. Chytrá spíš napíše potvrzuju, budou dělat špagety, zrovna je ze mě vytáhli. Chytrá myčka, která zrovna domila a je pootevřená, optickým senzorem slídí po místnosti a hlásí, je to v hajzlu, nebude vařit ona, ale on. To zas bude třikrát víc zajebanýho nádobí než obvykle. A stejně jako v té lidské diskuzi, jo, tady cítíme, že ty přístroje tak trošičku nadávají, že budou muset pracovat, tak si tak jako souzní. A stejně jako v té lidské diskuzi do toho souznění někdo hodí vidle a varná, chytrá varná deska napíše, já nevím jak vy, ale já se tetelím blahem. No ta myčka si to samozřejmě nenechá, okamžitě jí píše, tobě se to píše, ty jsi jenom skleněná, tebe utřou, ale přála bych ti vidět ten maglajs, co se mi točí v pajšlu, když do mě dají nádobí po špagetách. A ještě do závorky napíše, what the fuck, optický senzor. Na tuhle tu narážku samozřejmě reaguje přístroj, který možná s ním ani není ve stejné místnosti a ozve se třeba o podlaží níž chytrá pračka, která upozorní tu myčku, nejseš jediná, kdo se tu patlá ze špínou. Chytrý vysavač napíše pouze lakonicky úplně... Inteligentní chytrá toaleta s funkcí rozboru stolice napíše pouze stručně, víte, úplný hovno. Zajímavý je, že týhle diskuze se vůbec nezúčastní chytrá trouba. Pravděpodobně i do budoucna chytrá trouba bude prostě pořád jenom trouba. Já vás nebudu napínat, koupili jsme si tu nejlacinější, že jsme se báli, že ta chytrá by si na nás doma vyskakovala. Jenom pro zajímavost, měla o 250 přátel na Facebooku víc než manželka. Takže pokud si budete koupit něco chytrého, dávejte pozor, aby to nebylo chytřejší než vy. Děkuju vám za pozornost.